Ahoj děti, jsme na straně 40, nadepsané D3 a pokračujeme druhým cvičením. Tak pojďme se podívat na zadání, to čteme nejdříve. Počítej a spoj, takže podobné příklady, tyhle rozklady už jste počítali, když jste počítali 12 minus a 11 minus, takže víte, že je potom v tomhle cvičení budete propojovat s příkladem, který má stejný výsledek a vznikl tím, že tohle odečtete najednou. Pojďme se připravit interaktivním cvičením. Takže tady máme rozklad 13 minus 3 minus 3 a vyberte teďka příklad, který vznikne a má stejný výsledek a taky kolik to je. 13 minus 6, palec nahoru, rovná se, ano, správně, 7. Tak, jedeme dál. 13 minus 3 minus 2. Co nám vznikne? 13 minus 5 rovná se, ano, víte, 8. 13 minus 3 minus 5 vybíráte, 13 minus 8 rovná se 5, 13 minus 3 minus 4, 13 minus 7 rovná se 6, 13 minus 3 minus 1, 13 minus 4 rovná se 9, 13 minus 3 minus 6, co vybereme? 13 minus 9 rovná se 4. A Matý nás chválí. Tak, ještě tady. 13 minus 3, minus 3 rovná se 7. S čím to tedy spojíme? Tohle to dáme dohromady, najednou to odečteme. Tak, takže to bude 13 minus 6 a má to mít úplně stejný výsledek. Rovná se 7. Zkontrolujeme, výborně, takže vy to takhle propojíte. No a ten zbytek příkladů, ten už čeká na vás, takže prosím, přerušte video, no a potom to všechno pěkně porovnáme a zkontrolujeme. Držím palce, ať se vám daří. Je tady dost příkladů. Pojďme na to řešení. Nejdříve první sloupeček. Asi budu muset střídat barvy. Takže 13 minus 3 minus 3 rovná se 7. A spojili jsme to tady s 13 minus 6 rovná se 7. Tak, 13 minus 3 minus 6 rovná se 4. Kam pak mě to zavede? 13 minus 9. Jo, tohle to dává dohromady 9, výsledek 4 stejný. 13 minus 3 minus 1 rovná se 9, a teďka 13 minus 4 rovná se 9. Pozor, 11 minus 1 minus 5 rovná se 5. Takže tady připojujeme k příkladu 11 minus 6 rovná se 5. No a tenhle ten příklad, 12 minus 2 minus 5, má stejný výsledek, ale my ho musíme sem připojit, protože tady to najednou odčítáme, 12 minus 7 rovná se 5. Tak a teďka ten druhý sloupeček, 13 minus 3 minus 2 rovná se 8, 13 minus 5 rovná se 8, 13 minus 3 minus 4 rovná se 6, vzniká 13 minus 7 rovná se 6, 13 minus 3 minus 5 rovná se 5 a kam pak nám to dovede? Ano, správně jsem 13 minus 8 rovná se 5, 12 minus 2 minus 2 rovná se 8, takže 12 minus 4 rovná se 8 a už jsme na konci. Pozor, zase 11 minus, 11 minus 1 minus 8 rovná se 2 a spojujeme s příkladem 11 minus 9 rovná se 2. Takže jsme všechno zkontrolovali, vy to máte správně, takže už si pomalu začínáte pamatovat tyhle ty příklady, tyhle obtížné příklady na odčítání přes desítku.